Po 21 letech došlo k velké změně v evropských soutěžích. Pořád se kolem mě najdou lidi, kteří tomu tolik nerozumí a já se tomu vlastně vůbec nedivím. Dneska si všechny změny projdeme, řekneme si novinky, které si pro nás UEFA připravila a taky, co to znamená pro české týmy. Nejdříve ale potřeba zmínit, proč to UEFA musela udělat. Velké kluby si chtěli založit Superligu, což vedlo k tlaku na UEFA. Zároveň majitele velkých klubů chtěli hrát více zápasů a více kvalitnějších zápasů, což by pro ně znamenalo více peněz a to stejné i pro UEFA. Více zápasů se rovná více peněz. Největší změna je formát soutěže. Zapomeňte na klasické skupiny a místo toho se připravte na ligu. Konečně Liga mistrů bude opravdová liga. V lize se utká celkem 36 týmů oproti 32, což bylo teďka ve skupinách. To znamená, že se do Evropy dostane o 12 týmů víc, 4 do každé soutěže. Tím se i navýší celkový počet zápasů, který se v jednotlivých evropských soutěžích odehraje. V lize mistrů a evropské lize se tým utká vždy s 8 soupeři ze 4 výkonnostních košů. 4x budou hrát doma a 4x venku. V konferenční lize se každý tým utká ze 6 soupeři ze 6 výkonnostních košů, 3x doma, 3x venku. Jednotlivé týmy jsou rozřazeny do výkonnostních košů podle svého UEFA ratingu, až na vítěze jednotlivých evropských lig, které jsou vždycky následující rok v prvním koši. Čím víc je tým v posledních 5 letech úspěšnější, tím je zařazený do vyššího koše. Například Slavia letos byla v prvním koši pro Evropskou ligu, protože za 5 let dokázali nahnat docela dost bodů do koeficientu. Tím pádem nebudou profitovat týmy, které se dostaly po dlouhé době do evropských soutěží a těžili z koeficientu země, který ostatní týmy uhrály. Losování je děláno počítačem, protože pokud by se to dělalo ručně, tak by bylo potřeba 1296 míčků a celé losování by trvalo přes 3 hodiny. Díky rozřazení do výkonnostních košů uvidíme více zápasů mezi těmi nejlepšími, protože v předchozím skupinovém modelu nemohl tým nastoupit proti dalšímu týmu ze stejného koše. Zároveň nemůžete hrát proti týmu ze stejné země a taky nemůžete hrát proti více než 2 týmům z jedné země. Ale může se stát to, co se stalo Slavii a Plzni letos, kdy mají dost podobné soupeře. Máme tedy 36 týmů. Prvních 8 automaticky postupuje do 8 finále. Týmy na 9. a 24. místě se utkají mezi sebou o postup do 8 finále. Týmy na 25. a 36. místě jsou vyřazené z evropských soutěží. To je další změna, protože ve skupinách ze 3. místa se padalo do nižší evropské soutěže. To už se teda dít nebude, jednou vypadnete, tak jste venku. Vyřazovací fáze se hraje klasicky dvojzápasem doma venku. Aby se zajistila jakási návaznost ligové fáze na vyřazovacího pavouka, tak ty nejlepší týmy z ligové části se mezi sebou můžou utkat až v pozdějších fázích soutěže. Když například na prvním místě skončí Real Madrid a na druhém Manchester City, tak oba týmy budou na opačných stranách pavouka a tím pádem by se potkali až ve finále. Tím chce UEFA dosáhnout toho, že se bude hrát naplno až do posledního kola, protože rozhoduje každý bod. Pokud by měli týmy stejný počet bodů, tak bude rozhodovat gólový rozdíl, vstřelené góly a potom několik dalších věcí. Otázkou je, jestli ty týmy opravdu budou hrát naplno až do konce. To si můžeme říct až v lednu. A co to znamená pro české týmy? Určitě vyšší šance se dostat do evropských soutěží. Je tam o 12 týmů víc, což dává nějaký procenta navíc pro to se tam dostat. Navíc s tím, jak koeficient v posledních letech roste, tak si myslím, že Ligu mistrů bychom mohli vidět o dost častěji. Další věcí, která bude určitě komplikací pro české týmy, tak jsou lednové termíny evropských soutěží. Česká liga se nehraje a týmy jsou zvyklí odjíždět na soustředění, hráči na dovolenou a najednou jsou tam vložená kola evropských soutěží. Takže jsem moc zvědavý na to, jakým způsobem si s tím týmy poradí, když nebudou mít vlastně herní praxi. Čeho se celkově obávám, tak je počet zranění, které se vzrůstajícím počtem zápasů bude hrozit. To nemyslím čistě jenom na české týmy, ale samozřejmě i na ně, protože ta šířka kádru těch českých týmů prostě není tak velká. Když to ještě nějakým způsobem zaobalím, tak já osobně vnímám pozitivně to, že uvidíme více zápasů těch největších týmů. To si myslím, že je super, protože každý rok, co si pamatuju, tak se určila jedna skupina smrti, na kterou všichni koukali a ostatní skupiny byly třeba nezajímavé nebo některé zápasy si člověk musel vybírat. Teďka hnedka od začátku tak jsou moc zajímavá utkání, na které se dá koukat a to si myslím, že je dost pozitivní věc. Zároveň ta větší možnost dostat se do poháru, minimálně pro české zástupce je to super a já jsem rád vždycky, když vidím české týmy v evropských soutěžích. Co si na jednu stranu myslím, že je trošičku škoda, tak je to losování. Chápu, že se to nedá udělat ručně, protože by to trvalo strašně dlouho a je tam plno podmínek, které musí být splněné, ale přeci jenom jak se losovaly ty jednotlivé týmy, tak to bylo dost zajímavé. Přibylo velké množství zápasů, což uvidíme podle mě na zraněních a myslím si, že tohle je možná na nějaké další video o tom, jakým způsobem se zachází s hráči a že to je asi dlouhodobě neudržitelné. Myslím si, že už teď to vidíme na některých zraněních. Dále tím, jak se zvyšuje počet týmů, tak se například do Ligy mistrů dostávají i týmy z 5. místa.
Což nevím, jako jestli je vlastně chtěný, chápu, že tam chceme mít co nejvíc těch nejlepších týmů z celého světa, ale když skončím v lize na 5. místě, tak si nejsem jistý, jestli bych měl hrát tu Ligu mistrů, ale jakože chápu, tohle je něco, nad čím jsem se nějakým způsobem pozastavil, protože by to měla být Liga mistrů, ne Liga 5. míst. Ale chápu, že tam musíme United nějak dostat. Celkově si myslím, že je to správný krok vzhledem k atraktivitě jednotlivých soutěží. Ale, a teďka velké ale, bojím se o hráče. Ten počet zápasů, který se hraje za ten celý rok, je fakt šílený a myslím si, že to bude dost vidět na těch zraněních, takže nedivil bych se, kdyby do budoucna se prostě rozšiřovaly ještě ty kádry těch týmů, ale uvidíme. Napište mi taky do komentářů, co si o novém formátu myslíte vy. Tady máte video, kdy jsem hledal české fotbalové stadiony, no a taky video, které doporučuje YouTube. Mějte se krásně, užívejte a čau.